Jak deska vznikla, kdo má na triku texty a proč vlastně název Lázničky? Texty já a hudbu dělal kolektiv, nejvíc teda kytaristi oba a inženýr Magor. A trvalo to asi rok, ale něco jsme měli už z toho roku předtím, takže jsme jich měli dohromady 31 na výběr. A z toho se samozřejmě vybralo 20 a z těch 20 16. Takže to bylo krutý, zvlášť to poslední vybírání, tam jsme se neshodli, teda jednomyslně, musím říct. Jedná se skutečně o sen jednoho z členů souboru, který v delirantním stavu se mu zjevily bílé chlupaté koule se zubama a to jsou lázničky. Takže my jsme poprosili Honzu Augustu, kterýmu bych tímhle chtěl poděkovat, že dokázal stvořit lázničku jako tvora, jako sošku, která byla teda před obrazem pro ten obal. Do pražské Akropole se na koncert vtěsnalo na 800 fanoušků a ukázala se tu i jejich nejslavnější faninka, oštěpařka Bára Špotáková. Co byste třem sestrám popřáli k 25. výročí existence? Aby jim prostě vydržel ten elán a aby prostě jim vydrželo ta soudržnost té party, protože to je obdivuhodný. Jako vydržet s někým 25 let, to je mazec. A já bych jim popřála si to, aby byli tak skvělí, jako jsou a vydrželi jim to dalších 25 let třeba. Aby byli skvělí tak, jak jsou? A jim popřeju spoustu dalších CDček, spoustu zdraví, štěstí do dalších 25 let. No, určitě hodně štěstí.